Marečku, je to rok, co odešla Hana Zagorová. Jak na ní vzpomínáš? Jaký byl pro tebe ten rok bez Hanky? Já na Honku vzpomínám rád. My jsme se potkali asi před 5 lety a pak jsem jí šel zahrát do Lucerny poprvé a tam vím, že už jsme spolu mluvili víc a víc a už jsme spolu měli jako nějaký takový vztah. Takže asi 5 let a to první setkání si myslím, že bylo na Slavíkách, ještě když jsem byl úplně neznámý kluk ze Šumavy a koukal jsem po ní, tak jako a ona mě pozdravila tenkrát, ale to vím, že jsem ji viděl poprvé na život. Chybí mi takový to, že mi občas nepřijde hezká SMSka plná srdíček, to Hanka ráda dělala. A samozřejmě na ní myslím každou chvíli, rádia jí hrajou neustále, což dokazuje to, jak výjimečná byla.